Tak jo, protože právě čekáme v backstage, kámo, kam se nikdo nedostane, na Limp Bizkit. Pecko, jestli to zařídil, hele, a čumte na to, kamarádi. To jsou ty turbusy, že jo? A někde v nich jsou zřejmě oni, že jo? Prostě my děláme jako, že jsme jedni z nich. Že víme moc dobře, jak se tady odehrává, že prostě už známe to naspamět ty koncerty, Rock for People. Easy peasy. A uvidíme se, ulovíme. Kamarádi, držte nám palce, ty vole, snad to vyjde, možná fotka, kámo. Protože mám záru nehoráznej hlouček fotografu a tam už se to docela jako rozjíždilo, tam se možná i porvali, tak nejsme z těch... Nejenom hlouček fotografu, ale strašně zhluk lidí, který furt jása, chtějí do kotle. Do kotle. Strašně. Takže fakt se těšíme, doufám, že to vyjde, kamarádi, a uvidíme se za chvilku, až vyjde, kámo, až vyjde. Ano, ano. Tamhle už jsou ty limbisky, tamhle vzadu, já nejste vidět, kámo, už se to tančilo. Mám to v husí kůži, kámo. Přesně tak, strategicky, za náma jsou schody, strategicky, ano. A oni musí tyhle schody vít, že jak by to jinak se dostali na stage. Jak se tam nedostanou, leda, že by to obešli prst lidi. Kámo, ty král, Limp Bizkit, kámo, vždycky jsem je slyšel, jenom nějakým rádiu, tyhle, tamhle. Hlavní? Ne, ještě ne, není hlavní. Čekáme právě toho hlavního na Freda, že jo? Jo. Kámo, fakt ty sekuritáci musíte se jich štítit, protože já vím, že už je nějaký hemzy na nás. Kámo, základní pravidlo, otočit kartičky. Tak. To znamená, že jsme jeden z těch koučů. Dělá se jako přirozená body language, že jo? Neverbální komunikace, musíš to mít jako, že v pohodě. Musíš dělat, že ten kamion je tvůj a opřít se, vole. Tak. Musíš dělat, že se řídil přechodou. Nic. Přesně, kámo, takhle. Čum. Přesně jeden z těch řidičů. Kecáte, dáte cíčko, když nekouříte, že? Přesně takhle. Točím. Takovou čepicí. Kde ho vidíš? A jsou přímo za náma, kamarádi, ty krásy. Jak svině. Nebojí. No, kámo, picture. Jak svině, ty vole. Ty píčo. Pak je to vám? Jo. Kouknu se přímo do kamery, kámo, a s tím fotku, ty králo. Limp Bizkit, kámo. Ty jsi to zajebal, vole. Pojď, kámo, pojď, ty vole. Pecka jak svině. Tak jo, už je večer, už jsme se vrátili, kámo, že jo, z toho koncertu. Celý jsme to prožili, to bylo bombový, kámo. Nesmysl, brá, fakt to byla viděl, pecka. Takže bylo takový krátký, fakt krátký video, tvoje, jsme ho viděli, fotky jste viděli a doufám, že se uděláme příště a snad zase někde v nějakým zajímavým místě, kde se jen tak někdo nedostane, kule. Ty jsi to prostě dokázal, kámo, udělat, tak by se tam člověk dostal hodně nenápadně, aby si pak ten řidič kamionu. No tak jo, tak to je všechno, snad se mi další videa a na konci v autoru ještě víte další, kde bude celá ta akce, od začátku až do konce. Mějte se hezky a zatím čau!